Vítejte na tiskové konferenci k výstupům studie kvality zdravotní péče v České republice, kterou provedla OECD a jejíž výsledky nám zde osobně byla odprezentovat paní Francesca Colombo. Dále promluví ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, ředitel ÚZISu, pan Ladislav Krušek. Máme zde také náměstky ministra zdravotnictví, pana Josefa Mázala a pana Toma Filipa, kteří jsou také k dispozici pro vaše dotazy. Prosím paní Francescu Colombo o úvodní slovo. Well, let me say that I'm really honored and pleased to be here to present the results of this quality review of the Czech Republic. We were truly impressed. We came here a few months ago to review the quality of your system, and we have seen a lot of very motivated stakeholders and professionals that really think very seriously that quality of care is something that needs to be at the center of the attention, that needs to be improved. So that's something. That microphone. Sorry. There's been a little earthquake here, but the things are under control. So I would say that we're really truly impressed. And if we look specifically at some, for example, indicators of quality of care, particularly in the hospital care sector, we've seen some tremendous improvements. Case fatality, which is really death rate, 30 days after admission for stroke or for a heart attack. In the past 10 years, the Czech Republic has seen one of the steepest drops or improvements within the quality of care, with reductions, significant reductions in mortality from heart attack and from stroke after 30 days after admission to a hospital. So some good results. But perhaps there is also the other side of the coin that I would like to point out, is that there are a number of pressures ahead for the Czech Republic. There is aging societies. There are some lifestyles issues that concern very much us, particularly smoking rates, which are growing among the adult populations, unlike other OECD countries. Obesity rates with a raising, and this creates really strong pressures in the system to reorient from being more hospital-centric to being more primary care-oriented, putting really the patients at the center. And I think that is going to be the main challenge ahead for the Czech Republic. Prosím o krátký překlad. Na závěr tedy velice děkuji, že můžu být tady, jsem skutečně potěšena, že tady můžu být a musím říct, že když před několika měsíci jsme s OECD přijeli sem do České republiky, skutečně nás velice silně zapůsobilo, kolik motivovaných lidí je tady a kolik lidí, kteří skutečně jim leží na srdci kvalita zdravotní péče v České republice a chtějí na ní intenzivně pracovat a tohle jsme zohlednili a zmiňujeme to v té naší zprávě. Jak už jsem zmiňovala, skutečně to na nás zapůsobilo, některé indikátory skutečně jsou velice kvalitní, došlo tady k markantnímu zlepšení v České republice, například je to jak smrtnost, tak mortalita v případech infarktu a také mrtvice. Za těch 10 let to zlepšení je skutečně výrazné a jedno z nejvýraznějších mezi zeměmi OECD. Na druhou stranu je tady celá řada výzev, se kterými se Česká republika bude muset potýkat a které vyvíjí tlak na zdravotní systém České republice, ať už je to stárnutí populace nebo nejrůznější rizikové faktory. Například počet kuřáků v České republice se na rozdíl od většiny zemí OECD zvyšuje a neklesá. Obezita rovněž se zvyšuje a to všechno tady bude už vyvíjí tlak na to, aby došlo k revizi zdravotnického systému, například zacílení hlavně na primární péči, na rozdíl od nemocniční péče. Děkuji. Prosím, paní Svěšně. So let me just conclude by saying that we do think that there are perhaps four main things that the Czech Republic could be doing better. Really looking forward to see in a few days the improvements. The first one is about really the governance structure, and it would be really quite important to put quality of care even more prominently at the center of the agenda, of the priorities for improvements into the future, making sure that quality instruments are not voluntary or one-off or simply based on checking of the quality of the inputs, but really put the improvement process and incentive for quality very much at the center. And that's the first recommendation. The second
one. It's a very critical Francisco. Kdybych tady měla zakončit, tak bych zmínila čtyři hlavní věci, kde má ještě Česká republika prostor pro zlepšení. Ta první z nich je určitě struktura řízení. Domníváme se, že kvalita zdravotní péče opravdu musí být v centru zájmu při nastavování veškerých mechanismů, veškerých politik. Je nutné zajistit, aby se nejednalo jenom o nějaké jednorázové kontroly nebo jednorázové, dokonce dobrovolné kontroly či akreditace, a zároveň je nutné kontrolovat nejen vstupy a kvalitu vstupů, ale především kvalitu výstupů a především zvažovat třeba i systém pobídek, který by měl stimulovat ke zvyšování kvality. Now the second recommendation, please. The second recommendation has to do really with the data and the information that exists about quality. We think that it's critically important to have a strong information infrastructure for monitoring quality. There are already quite a lot of data that exists in the Czech Republic, but they're used perhaps more for reinforcements and billing rather than really for improving quality, and more in terms of linking all the different data infrastructures and the sources of data can be done. Tím druhým doporučením, to se týká především informační infrastruktury a nakládání s informacemi a daty v rámci zdravotnického systému. V současné době už je shromažďováno spoustu dat, ale velmi často jenom za účelem řešení například úhradových vyhlášek, ale nikoli pro sledování kvality, takže to je to jedno doporučení, jak tedy využívat ta data pro sledování kvality. A pak také samozřejmě propojování těch dat, která máte, protože velmi často jsou na různých místech, ten systém je fragmentovaný, takže cílem je propojení, aby teda dávala ta data komplexnější obrázek. Okay, that's it, Pam. Yeah, I will condense my third and fourth recommendation because they're really about the same things. And it's the importance of prevention into the system. With chronic conditions which are growing, there needs to be very much a health system which is more based around preventions, about community care, about GPs. And GPs do have a particularly important role to play in managing increasingly complex conditions for patients. Through, obviously, they need information, they need reputational incentives, they need perhaps other kind of incentives, but putting really primary care at the center seems important for the future of the country. Teď tedy si dovolím sloučit to třetí a čtvrté doporučení, protože spolu hodně souvisí. A tedy tím posledním doporučením je prevence. Je to především prevence chronických chorob, jejichž výskyt se neustále zvyšuje. Proto je nutné nastavit ten systém tak, aby byl zaměřen především na prevenci. A v této oblasti největší roli by měli hrát praktičtí lékaři, tak aby dostávali byly nastaveny podmínky a dostávali i pobídky, ať už jejich forma bude jakákoliv, aby měli motivaci léčit i komplexní případy pacienty s komplexními problémy. Děkuji za OECD, paní Frančiska Klobuchová. Prosím nyní ministra zdravotnictví, co to bylo, paní Hačka. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, já už velmi stručně, protože paní Francesca Colombo řekla poměrně detailně, o co v té zprávě jde. Já musím říct za ministerstvo zdravotnictví, že jsem velmi rád za tu zprávu OECD ke studii kvality zdravotní péče. A ku podivu jsme zjistili, když jsme se s ní seznamovali, že ten popis toho stávajícího stavu vidíme úplně stejně s tím, jak když jsme na ministerstvu zdravotnictví si stanovovali naše priority, naše cíle, věci, které chceme vyřešit. A to samozřejmě tuto studii jsme ještě k dispozici neměli. Dělali jsme to na základě našich empirických zkušeností a našeho vnímání reality českého zdravotnictví. Já bych řekl, jedním z těch našich cílů je integrovaná politika kvality zdravotní péče. Představoval bych si, že bychom ji vydali ve formě strategie kvality a bezpečí, která bude obsahovat doporučení a regulace pro všechny typy poskytování zdravotní péče, protože, jak víte, v současnosti se velmi intenzivně systému řízení kvality věnují některé nemocnice, které postupují externě
externí hodnocení kvality v souvislosti s tím nedávným případem z Orlové, který proběhl médií, je jasné, že se musíme zaměřit na všechny typy zdravotní péče. Druhá oblast, které se chceme věnovat, to je právě integrace všech systémů informačních, všech registrů, všech dat, které ve zdravotnictví máme a je jich velká spousta. Já jsem rád, že tady s námi sedí pan docent Dušek, ředitel ÚZISu. Jedním z těch našich cílů je vytvoření, já bych to nazval, Národní zdravotní informační agentury, jinak řečeno nový ÚZIS, a to už pak řekne pan docent Dušek. Další záležitost je, a souvisí to i s programem, který chceme realizovat, to je program Zdraví 2020, zaměření se na primární péči, zaměření se na chronické nemoci a především předcházení těch nejvýznamnějších rizikových faktorů, jakým je obezita, jakým je nezdravý životní styl spojený s vysokou spotřebou alkoholu a kouření. Děkuji panu ministrovi a prosím tedy pana ředitele ÚZISu, pana Alexandra. Dobrý den, já jsem nový ředitel nového ÚZISu a jsem ve funkci příliš krátce na to, abych mohl dělat nějaká silová vyjádření o roli téhle instituce v tomto procesu. Já se omezím na několik asi možná trošku i frázovitých prohlášení. Jakékoliv hodnocení, jakékoliv řízení jakéhokoliv systému nejde dělat v dnešní době samozřejmě bez dat. A zdravotnictví je systémem obrovským a hlavně, jak tady bylo řečeno, chroniční pacienti, kteří migrují z podstaty své choroby mezi různými poskytovateli, mezi praktiky a nemocnicemi, tak hodnocení kvality v této oblasti asi v České republice právě nejvíc pokulhává právě díky datům. Díky nedostupnosti, nebo spíš naší neschopnosti spojovat data z různých zdrojů. Druhé prohlášení, které bych chtěl udělat, je, že není třeba se spojování těch dat jakýmkoliv způsobem bát. Nikdo nechce budovat nějakého velkého bratra. Všechno se dá dneska dělat za prvé velmi bezpečně a za druhé se vší úctou a respektem k individualitě toho člověka, toho pacienta. Hodnocení kvality až na velmi extrémní případy, jako bylo třeba právě to úmrtí, není o individuálních datech, ale je o hodnocení vlastně chování toho zdravotnictví vůči celým skupinám pacientů. Takže je potřeba vybudovat systém, který z tohoto pohledu bude umět s těmi daty takto pracovat. Třetí, a myslím si, že to stačilo, tak poslední prohlášení je, a to se týká i médií, jakým způsobem potom s těmi daty o té kvalitě pracovat, nebo respektive o nekvalitě. Je velice podstatné, aby v České republice byla vybudována platforma, která umožní každému, kdo zodpovědně pracuje s pacienty, ať je to největší nemocnice, a ať je to třeba malá ambulance někde na venkově, aby měl adekvátní přístup do systému a mohl být takzvaně špatným slovem benchmarkován, nebo i srovnáván proti celku. To se v dnešní době neděje. Řada poskytovatelů péče nemocnic hlásí objemná data do centrálních úložišť, ale ten feedback je mizivý a nebo skoro nulový. To znamená, oni nemají prostor pro to, aby vůbec ta jejich vložená práce, která není malá, byla pro ně samotné utilizovat. A v mém světě hodnocení kvality nejsou žádné žebříčky v médiích nebo jakési prvoplánovité snahy vyhledávání extrémních případů. V mém světě je hodnocení kvality právě tahle exaktní práce s daty, kdy ten, kdo se stará o ty pacienty, má první možnost toho benchmarkingu, toho srovnání a sebekorekce. Já už jsem na světě nějakou dobu a neznám lékaře, který by nechtěl léčit co nejlépe. Já jsem žádného takového nepotkal. A možná v dobré víře dělá něco špatně, to znamená, ta data v tomhle směru můžou udělat hodně dobrá a já věřím, že nový ÚZIS dostane-li šanci k životu, v této fázi je to teda 6. nedělí na samém počátku, tak tomu přispěje. To je asi vše, co bych v tuhle chvíli mohl říct. Prosím o rozhodnutí, pane náměstky, zda chtějí nějaké informace rozšířit, pane náměstky. Jenom dobrý večer, jenom velmi stručně, já bych jenom doplnil, co už tady zaznělo od paní Francesky Dinis, a já jsem s ní o tom ještě hovořil tady na chodbě při tiskovou konferencí. My nejsme jednou z mála OECD zemí, kde narůstá počet kuřáků, my jsme jedinou OECD zemí, kde narůstá počet kuřáků, a já jsem se jí ptal, zda to může souviset s tím také, že jsme vlastně z jednou z mála
nevím, za OECD nebo evropských zemí, kde je stále možno kouřit v různých restauračních prostorách. Ona vlastně ani tyhle skutečnost nevěděla, do té přímé souvislosti to dávala. Tak to jenom ještě k určitému doplnění. A na té konferenci ještě zazněla velmi zajímavá věc, a řekl bych nesmírně důležitá. U nás je asi 840 tisíc pacientů s cukrovkou a podle odhadů 1/3 těchto pacientů o tomto onemocnění neví. To onemocnění se rozvíjí velmi plíživě a samozřejmě není-li to onemocnění zavčas léčeno, tak ty následky potom a komplikace bývají daleko vážnější. Tak dobrý večer. Tak vás pozdravím. Já myslím, že je potřeba ještě říct to, co bylo řečeno na té konferenci, že důležitým motivem nebo důležitou motivací je to, aby úhradové vyhlášky nebo mechanismy, které nastavíme, dokázaly také tu kvalitu ocenit, protože kvalita něco stojí. A my si to uvědomujeme a uvědomujeme si, že to nepůjde bez toho, abychom ji podpořili i finančně. Takže to bych rád zdůraznil za sebe, vzhledem k tomu, že mám na starosti úhradovou vyhlášku. Tolik tedy za nás, za OECD a ministerstvo, prosím prostor pro vaše dotazy. Dotazy vidím, nevidím? Pokud se hlásíte, zkuste to výrazně, tak prosím. Dobrý den, Ivana Prachata, portál o zdravotnictví. Já bych s dovolením měla jednu otázku na pana ministra a potom na pana náměstka Pilipa ohledně zdravotního pojištění. Tak nejdříve na pana ministra. Mluví se tady o kouření, abyste zmiňovali kouření, že vlastně dostupnost kouření a možnost kouření je problém, který je jako rizikový faktor mnoha nemocí, zejména chronických. Jak vlastně to dáváte tedy do spojení s posledním vývojem, kdy mnoho odborníků říká, že velmi záleží na dostupnosti i finanční dostupnosti krabičky cigaret. Je známo, že aby byla vlastně krabička stejně dostupná nebo nedostupná, jako na konci 80. let, měla by stát 150 korun. Teď se vlastně strhlo velký problém, jak ve vládě, tak v parlamentu, že by mělo být zdražení vlastně ve formě navýšení spotřební daně o 3 koruny. A dokonce kvůli tomu se teď dělají mimořádná politická opatření, aby to prošlo parlamentem dříve, aby nebyla krabička zdražena o 6 korun. Takže jak jakoby vlastně tohle tedy dáváte do korelace s tím, že my chceme bojovat proti kouření a zároveň vlastně upřednostňujeme finanční prospěch, to, že budeme mít více peněz z daní. Tak co k tomu říci, samozřejmě asi se zhodneme na tom, že ta cenová nedostupnost cigaret může napomoci tomu, aby kouření nebylo tak rozšířeno. Na druhé straně ani Řím nevybudovali za den, jak se říká, a myslím si, že teď ten krok to zvýšení té spotřební daně je krokem správným směrem. Otázka je, co je reálně dostupné, aby řekněme z roku na rok vzrostla cena cigaret a co není. Pohled ministerstva zdravotnictví k tomu je celkem jednoznačný. Kdyby bylo na nás, tak ta spotřební daň by byla mnohem vyšší a byli bychom samozřejmě rádi, kdyby její část třeba byla využita pro potřeby zdravotnictví. Na straně druhé, já zase musím vnímat i argumenty druhé strany, by to mohlo znamenat riziko, že řekněme větší část cigaret by nemusela být u nás zdaňována vůbec a mohla by být řekněme podloudným způsobem dovážena a obcházela vlastně naše celní autority, když to řeknu. Takže beru tak, že realita je taková, jaká je, že to je maximum možného, které v současnosti máme. Možná za ministerstvo bych dodal, že my v současné době upravujeme návrh protikuřáckého zákona, zapracováváme do něj i novou směrnici Evropské unie k tomu a chystáme se někdy po prázdninách ten zákon vypustit do legislativního procesu. Vzhledem k tomu, že vím, že řada z vás čeká na předdomluvené individuální rozhovory, děkuji vám za pozornost a dejme prostor těmto rozhovorům. Naslyšenou. Děkuji. Naslyšenou.
dostávali zpátky poskytovatele a on je teď člověkem, který dostává na starosti takzvaný projekt Nový ÚZIS, kde by ty ostatní registry, ostatní data byly takto zpracovávány a sloužily vlastně k tomu, aby se podle nich řídila péče, aby poskytovatele i pojišťovny s těmi daty mohly pracovat. Takže já se moc těším na ty výsledky. Co tedy, pane ministře, OECD na českém zdravotnictví nejvíce ocenila? A co naopak, nebo ne naopak, ale co oceňujete nad rámec třeba i vy sám? Já bych řekl, že OECD potvrdila to, co víme, že máme špičkovou a super specializovanou a specializovanou péči, že dosahujeme v mnoha oblastech světových parametrů, že jsme se za poslední roky velmi zlepšili, například v oblasti kardiovaskulárního onemocnění a podobně, tam dosahujeme výsledků srovnatelných s těmi nejlepšími na světě, ale samozřejmě každý systém má své rezervy a každý systém potřebuje zlepšit a já jsem tady velmi rád, že ta zpráva OECD se plně ztotožňuje s našimi záměry a prioritami, které jsme si v rámci ministerstva zdravotnictví ustanovili před několika měsíci a já mám velkou radost, že OECD potvrdila, že to jsou správné záměry a že to jde v souladu s těmi celosvětovými trendy. Uvedu konkrétní příklad. Jednou z našich priorit je komplexní systém kvality péče a bezpečnosti pacienta. Chystáme se připravit národní strategii bezpečí. Trochu to odpovídá i s tím, co se stalo nedávno v Orlové, kde došlo vlastně pochybení, které mělo za následek úmrtí pacientky. To jsou věci, kterým bychom rádi zabránili a nastavili systémy tak, aby bezpečnost pacienta v rámci celého systému zdravotní péče byla maximální. Další velmi zajímavá věc je, máme v České republice spoustu dat, spoustu registrů týkající se kvality péče, týkající se výskytu různých onemocnění. Bohužel tato data nejsou integrována, nejsou propojena, neposkytují zpětnou vazbu pacientům ani zdravotnickým zařízením. My startujeme v rámci ministerstva zdravotnictví projekt, který jsme nazvali Nový ÚZIS, protože je tady Ústav zdravotnických informací a statistik, který by se měl změnit a měl by právě tato data, tyto registry spravovat tak, abychom si jich dostávali správné informace, mohli podle nich řídit zdravotnictví a mohli jsme maximálně zlepšovat kvalitu a bezpečí péče pro pacienty. To, co nejvíc bylo kritizované v té zprávě, tak byla tady obezita, bylo to také kouření a bylo to i poměrně velký počet případů cukrovky. Tak jaká ta doporučení ze strany OECD byla a budete se jim řídit, nebo po případě, jak s nimi vlastně naložíte? Asi takhle se zeptám. OECD vlastně popisovala ty největší rizikové faktory, které vedou k civilizačním onemocněním. Jak jste zmínila, je to obezita, je to kouření, je to poměrně značné a spotřeba alkoholu. To jsou věci, na které se chceme zaměřit. Připravujeme i speciální edukační kampaně pro české obyvatelstvo, abychom je poučili, jak k těmto věcem přistupovat, abychom jim vysvětlili, že opravdu obezita není jenom problém estetický, ale že představuje značné zdravotní riziko, že zvyšuje výskyt cukrovkou a podobně. Takže jsou to záležitosti, na které se chceme zaměřovat formou prevence právě na řekněme ta onemocnění, jako je cukrovka, jako je vysoký krevní tlak, jako je vysoký cholesterol a rizikové faktory, které k ním vedou, to, co jste zmínila, kouření, obezita, vysoká spotřeba alkoholu.